Zjistila jsi něco? Ano, no. Takže, pták, kterého jsi našel, je páv korunkatý. Někdy nazývaný jako páv modrý. No, rozhodně je modrý. A odkud vlastně tenhle krásný páv pochází? Takže, většinou ho najdeme v deštných pralesích, v Indii a na Srí Lance. Pávy se živí semínky, ovocem, hmyzem, ale i malými živočichy, jako jsou ještěrky a hadi. Co dalšího jsi zjistila, Katie? Samcům od páva se říká kohout, jako ten, kterého si našel, a samicím se říká slepice. Pávy neboli kohouti jsou barevnější a mají větší ocasní pera. Slepice neboli samice jsou hnědošedé barvy. Všichni pávy jsou příbuzní s bažantem a krůtou. Takže je to barevná krůta. V podstatě. Ale ne všichni pávy jsou modří. Někteří se narodí s bílým peřím. Páv je jedním z největších létajících ptáků na celém světě. Ohromně zajímavý pták. Na naši zahradu ale asi nepatří. Měli bychom ho vrátit k přátelům. Přidejte se k nám. To je skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.